V pátek 1. října 2021 se v pražském hotelu Diplomat konalo fórum sociálních služeb, jehož pořadatelem bylo Ministerstvo práce a sociálních věcí. V rámci tohoto fóra se také udělovaly ceny osobností a kolektivů za významný přínos ke zvýšení kvality života seniorek a seniorů a k řešení problematiky stárnutí i stáří v České republice, a to hned v několika kategoriích. V době covidu šlo o zcela klíčové téma. Jednu z cen získal kolektiv domova důchodců Tmavý důl, a to zejména za projekt létajících týmů, které výrazně pomáhali během velmi těžké covidové krize na Trutnovsku v zimě a na jaře roku 2021. Jak moc vás překvapilo, že získáte tak prestižní cenu? Tak byl jsem poměrně dost překvapen, samozřejmě milé, protože, jak jste řekla, je to velmi prestižní celorepubliková cena, kterou uděluje vlastně Rada vlády. Takže byl jsem velmi potěšen. Dalším bodem programu tohoto fóra je udělení ceny Rady vlády pro seniory a stárnutí populace. Podotýkám, že Rada vlády pro seniory a stárnutí populace patří od svého založení v roce 2006 mezi pracovní a poradní orgány vlády. Ve své činnosti usiluje o vytvoření podmínek pro zdravé, aktivní a důstojné stáří. Jako nejzajímavější a nejpřínosnější byl oceněn kolektiv pracovníků domov důchodců Tmavý důl v Královéhradeckém kraji, a proto zvu na pódium pana ředitele Antonína Stanislava, který tlumočil poděkování celého svého kolektivu. Patří velký poděkování Ministerstvu práce sociálních věcí. Zároveň samozřejmě díky patří i zřizovatelům, našemu kraji, který nám také pomáhal, a i naše zařízení si myslím, že v současné době patří mezi jedno z nejlepších. Je to pravda, že i díky Ministerstvu práce sociálních věcí jsme dostali dotaci 65 milionů na výstavbu nového domova pro seniory, který jsme dokázali během jednoho roku vybudovat u nás v kraji, kde vzniklo 83 nových supermoderních lůžek, a ta budova je v podstatě nejmodernější v celém Královéhradeckém kraji. Děkujeme vám. Cenu Rady vlády v kategorii zajímavý projekt do rukou ředitele pana Antonína Stanislava předala paní ministryně Jana Maláčová. K čemu vás tato cena zavazuje? Tak cena mě zavazuje, abych vlastně ve svém úsilí se svým pracovním kolektivem pracoval dále stejně dobře, jako pracujeme dosud, a aby jsme vytvořili co nejlepší podmínky pro naše seniory. Ministryně Jana Maláčová uzavřela dopolední program fóra sociálních služeb s odkazem na důležitost a nezbytnost péče o potřebné a její celospolečenské podceňování a jistý dluh státu vůči této oblasti, která se zejména během doby covidové ukázala jako jedna z nejdůležitějších. Péče je ta nejtěžší práce, opravdu, naše společnost si zatím moc neváží. Ale myslím si, zdůrazním to ještě jednou, že ta pandemie skutečně ukázala, co je v životě důležité, a že jsme teď na té správné trajektorii. Takže děkuju a přeju zajímavé debaty.